Ahoj, kluci a holky z Oké na okolí. Máme tu 10. díl našeho jarního povídání. Dnes jsem ho zpestřil o takový jeden vlastivědný úkol, abychom se nevěnovali jenom přírodovědě a prvouce. Tak, na úvodním obrázku máte ještě takovou malou vzpomínku na včerejší den ptactva. Je to labuť velká, o které jsme se zmínili v souvislosti s třeba s kachnami, protože stejně jako oni, patří mezi takzvané vrubozobé ptáky. Na zobáku má takové vroubky. Kdo z vás krmil labutě přímo z ruky, tak si jich možná již všiml. Tak. Včerejší úkol. Kdo jste viděl včerejší díl, tak jsem vám navrhl, že můžete zkusit jeden takový jednoduchý experiment. Vzít misku s navlhčenou vatou a dát do té misky několik semen. Já jsem použil pšenici a čočku, tady Mike použil fazole a čočku a budeme v příštích dnech pozorovat, co se s nimi stane. Pokud jste použili pšenici, tak připomínám, že jsem vám dal ještě takový doplňkový úkol, abyste tu pšenici zkusili rozkousat, povalet po jazyku, hlavně po špičce a ochutnat. A vyzkoušíme to i v dalších dnech. A povíme si o tom, jestli se ta chuť nějakým způsobem mění. Samozřejmě rozkousat můžete i jiné druhy semen, ale nebude to tak výrazné jako právě třeba u té pšenice. Tak a když jsme u toho Majka, tak už jsem několikrát slíbil, že ukážu některé jeho fotky hub a nejzajímavější mi přišla tato houba. To je taková typicky jarní, jmenuje se ucháč. Spíš než ucho, možná připomíná mozek, má takové záhyby podobné těm, které jsou na mozku. Je to houba, o které se hodně diskutuje, jestli je vlastně jedlá nebo jedovatá. Dříve byla v atlasech právě jako jedlá, poslední dobou spíše jako jedovatá. Trošku to souvisí s tím, že ty jedy, které v ní jsou hodně závislé na vaření. To znamená, když tu houbu někdo dlouze vařil, mohlo se stát, že mu chutnala, že se mu po ní nic nestalo. Naopak někdo, kdo si s ním moc práce nedal, tak se mohlo stát, že se otrávil. A ta otrava může být docela i těžká. Podobá se třeba otravě mochomurkou zelenou, což je houba, která otráví u nás nejvíce lidí. Takže to je ucháč. Jarní houba, takže neochutnávat, nezbírat, ale pouze fotit a fotky posílat, protože má pokaždé tak trošku jiný tvar. Tak další obrázkem, který jste mi poslali, tak to je rostlina, která se jmenuje dymnivka dutá. Tady děkuju Jolance a jejímu tatínkovi. Je to další z těch rostlin, které jsou typické pro jarní listnaté lesy. Často roste v takových velkých skupinkách. A podobně jako ucháč je zajímavá právě třeba svojí jedovatostí. Je to rostlina, která je příbuzná máku, patří mezi mákovité rostliny. A o máku možná víte, že kromě toho, že se z něj dají dělat buchty, nebo že se dá sypat na rohlíky, tak se z něj taky v některých státech vyrábí droga, které se říká opium. A z toho opia se pak třeba dělá morfin, anebo heroin. No a samozřejmě i ta dymnivka má podobné jedy, mají jich několik těch jedů, některé právě podobné i těm jedům, které jsou v máku. A i z toho důvodu se občas využívala. Každopádně vy určitě nepoužívejte. Odborníci zkoušejí, jestli by se některé ty jedy nedaly použít jako lék, třeba na nemoc, která se týká spíše starších lidí, říká se jí Alzheimerova choroba. A ty jedy jsou zejména v takové hlíze. Je to rostlina, která je vytrvalá, to znamená, ona si uchovává své živiny pod zemí a každý rok z té hlízy znova vyroste. Já vám ještě ukážu jeden obrázek. Tady vidíte takové typické prostředí, kde ta dymnivka teď vykvetla. Ta dymnivka může mít různou barvu květů, takže vás určitě zaujme třeba i tím. Takže netrhat, nezbírat, i když by bylo zajímavé vykopat jednu tu hlízu, prohlédnout si ji, ale každopádně ji nezbírejte kvůli tomu, abyste ji ochutnávali. Není to jako šťavel. Šťavel jsem vám říkal, že můžete ochutnat, že se vám nic nestane. V tomhle případě bych vám to rozhodně nedoporučil.
Když jsem říkal nedávno, že potom, co jsme se bavili o vroubence a rumějnici, že nastala taková doba plošticová a posílali jste spoustu ploštic, i na dnešek jste poslali některé druhy ploštic, tak po minulých dvou dílech nastala doba pavouková. Tyhle ty dva pavouci mi přišly v noci, například vlevo, ta je od Pepy, Pepa mi psal, tohle teď je metr nade mnou. Myslím si, že by to mohly být nějací pokoutníci. To jsou takový běžní pavouci v domácnostech. Už ten název pokoutník, že jako žije v koutě, dělá takové ty husté pavučiny, ve kterých někdy bývá taková chodbička. A je to pavouk, který právě když spíte, když zhasnete, tak vyleze na obhlídku, jestli nějaký hmyz se mu nechytil do pavučiny, nebo jestli by se některý nedal chytit i bez ní. A když rozsvítíte, tak se rychle snaží schovat. Poslední dobou, ale už jsme to říkali několikrát a viděli jsme to včera ve sklepě u Hynečka, se spíše objevují po bytech ty třesavky. Takový nenápadní pavouci, kteří některým připomínají sekáče, kteří vlastně ty ostatní druhy vytlačují. Jinak třesavku od sekáče poznáte podle toho, že třesavka si staví pavučinu, kdežto sekáč ve skutečnosti není pavouk, přestože hodně připomíná, a každopádně si pavučinu nestaví. Takže pokoutník. Teď se nelekněte, protože další obrázek bude trošku drsnější, obzvlášť pro ty, co trpí arachnofobií, strachu z pavouků. Strachem z pavouků. Tak. Tady jaký detailní záběr z internetu, ten mi nikdo neposlal. Hlavy pavouka, no, lépe řečeno hlavohrudi, a ukážeme si některá zajímavá místa. Například to, že pavouci často mývají několik očí, většinou jich má takhle 8 očí, stejně jako nohou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jedna buď není vidět, a nebo ji někdo utrh. Tohle to vepředu, to nejsou nohy, to jsou takzvaná makadla, přestože u některých pavouků můžou být velmi dlouhý, nebo velmi dlouhá ta makadla. A už toho názvu vyplývá, že spíš používá k makání, jako takové smyslové čidlo, anebo taky třeba aby si pomohl s oplozením samičky. No a to, co vás asi děsí nejvíc, to je útvar, podle kterého celá ta skupina, kam patří pavouci, dostala název. Jmenuje se klepítka. No a v nich je, nebo do nich ústí ta jedová žláza. Takže pomocí těchto klepítek zanese jed do té své kořisti. Přestože ten pokoutník na obrázku vypadá velmi děsivě a ta klepítka vypadají, jako že by vás klidně mohla prokousnout, ve skutečnosti pokoutníci opět nejsou nebezpeční. Nemají prakticky moc velkou šanci vám prokousnout pokožku a ten jed vám vpravit do těla. A i kdyby se jim to povedlo na nějakém místě, kde ta pokožka je tenká, tak to vlastně vůbec nebolí. Vlastně to vůbec necítíte, že vás ten pavouk kousl, takže si myslíte, že prakticky nekoušou. Tak, rychle pryč s pavoukem. A na závěr vás čeká takový vlastivědný úkol. Slíbil jsem některým rodičům, že i trošku vlastivědu zaneseme do těch videí. Tak a vymyslel jsem si následující. Zkuste se kolem sebe podívat, jestli ve vašem okolí není něco starého, nějaký starý křížek, památník, pomník, socha, u kterého bylo napsáno, kdy byl vytvořen, u kterého by byl nějaký letopočet. Já jsem vybral něco lehčího, včera jsem nafotil i trošku starší věci, ale říkal jsem si, že vám dám šanci, abyste mě porazili, takže tady ta křížová cesta u Vyskře byla postavena v roce 1912, takže první část úkolu je vyfotit a poslat mi nějakou stavbu, nějaký útvar, nějaký křížek s letopočtem, s detailem letopočtu. A druhá část úkolu je, že se pokusíte například na Wikipedii zjistit, jestli se v tom roce stalo něco zajímavého. Na té Wikipedii si to dělá jednoduše, nahoru do toho rámečku, kam dáváte pojem, který hledáte, tak dáte letopočet a on vám vyskočí seznam událostí, které se v ten rok staly. Tak, já jsem z těch asi 20 událostí, které se staly v roce 1912, vybral následující. V roce 1912, v dubnu, 15. dubna, se potopila tehdy největší loď na světě, jmenovala se Titanic. Tak, to je pro dnešek všechno. Já se budu těšit, že mi pošlete obrázky toho, jak vám klíčí semena, a také obrázky nějakého zajímavého místa s letopočtem a
v tom popisku u té fotografie bude napsáno, co se v ten letopočet, co se ten rok stalo. Moc vám děkuji za pozornost a uvidíme se zase zítra.